Ahoj, pojďme se podívat na slibované video, jak dělám domácí pizzu. Budeme potřebovat vlažnou vodu, sůl, hladkou mouku, ideálně, která je určená na pizzu, případně já používám někdy i babičinu mouku na kynuté těsto, droždí, cukr a olivový olej. Množství vám napíšu do popisku videa. Začneme tím, že si do hnětací mísy dáme mouku, droždí, tam nabrolím, půl lžíce cukru, sůl, vlažná voda a lžíce olivového oleje. Dáme tam hnětací hák a hněteme. No a nyní těsto dáme buď do potravinové folie, případně já to dávám do většího igelitového pytlíku. Tak, zavážu, nechám tam prostor pro kynutí. No a teď ta horší zpráva, je třeba to těsto ideálně nechat přes noc v lednici. Ideálně tedy 8 až 12 hodin, s tím, že to těsto krásně vykyne a budeme pokračovat. Tak, těsto mám v tuto chvíli už nějakých 14 hodin v lednici. Těsto jsem si dělala s dostatečným předstihem, protože to dělám k obědu. A v tuto chvíli, předtím než si vyndáme to těsto, tak se jdeme podívat, jak dělám pyré jako základ na to těsto. Budeme potřebovat oregano, česnek, rajčatovou pasátu, misku, do které to všechno budeme míchat. Samozřejmě budeme přidávat potom i sůl. V tuto dobu jsem si zároveň nahřála i troubu na co nejvyšší stupeň, takže u mě 250 stupňů, na horkovzduch plus dolní ohřev. Tak. Do misky dám dostatečné množství toho rajčatového suga, přidám tam lžičku oregana a prolisuji jeden stroužek česneku. Přidám trošku soli, takovou větší špetku a zamíchám. Tak základ máme hotový a můžeme si ho dát stranou. A nyní se jdeme podívat na těsto a na to, jak ho budeme zpracovávat. Těsto vypadá takto, krásně nám nakynulo, takže super. Já jsem měla dávku na 2 pici, takže toto je pouze poloviční dávka. Do popisu vydávám samozřejmě zmíním jak poloviční dávku, tak i tu standardní celou. Tak. Podsypeme si kuchyňskou linku, po případě desku, na kterou to budete dělat, buď krupicí nebo hrubou moukou. A těsto rozdělím na 2 poloviny. Na té hrubé mouce uděláme z toho takovouto placku, kterou budeme takto rozšiřovat. Musíme být opatrní, aby se nám těsto samozřejmě netrhalo. Ve většině se to trhá takto po stranách. Pokud se nám to stane, tak to pouze takto zalepíme a můžeme pokračovat dál. Tak, samozřejmě můžeme to dělat ve vzduchu a také na té desce. Komu to nepůjde, já jsem začínala tak, že jsem si vzala váleček a můžete to standardně samozřejmě si pomoct ze začátku tím válečkem a pouze potom to dorovnávat.
Tak to připravené těsto v tuto chvíli dáme na plech vyrovnaný pečícím papírem. Přidáme rajčatové sugo a potřeme ho. Nebudeme toho tam dávat hodně, aby ta pizza neměla víc tekutin, než má, takže opravdu jenom potřeme malou vrstvou. A na tu pizzu si dáme, co máme rádi. Tak, já na pizzu používám buď schwarzwaldskou šunku, po případě prosciutto a standardní mozzarellu. Navrch samozřejmě můžete dát cibuli, případně kukuřici, to také někdy dělám. Nicméně v tuto chvíli jsem dostala požadavek, že pouze šunku a sýr. Tak toto tam naskládáme. Přidám mozzarellu, kterou takto nadrobím a pokládám po menších bobečcích na tu pizzu. No a v tuto chvíli pizzu dám do již rozehřáté trouby na takové 3-4 minutky, až ta pizza bude takto z těch krajů pěkně nazlátla. Tak pizza je hotová, takže ji dáme. Voilà, máme krásnou prosciutto pizzu. V tuto chvíli ji jenom podebereme, dáme ji na talíř, samozřejmě použijeme kolečko na čtvrcení a můžeme se dát do jídla. No a jinak, tu druhou polovinu toho těsta můžeme udělat stejně, po případě, jestli máte rádi žampiony, olivy či jinou variantu pizzy, tak to si můžete udělat podle své vlastní fantazie. Tak dobrou chuť. Pokud se vám video líbilo, budu ráda za odběr, za like a určitě ji vyzkoušejte a dejte vědět, jak vám chutnala. Tak ahoj!